všichni, já vás vítám u dnešního tagu, který bude ve jménu Mikuláše. Já jsem to slibovala na Facebooku, takže teďka to plním. Já jsem si teda nikde neobsala žádný otázky, já jsem si je prostě vymyslela, protože jsem na YouTube hledala jako nějaký mikulášský tag, ale nějak jsem nic nenašla, tak buď jsem blbě hledala, anebo fakt je to asi nějaký nepopulární, lidi to nedělají. Takže otázky jsou čistě moje a já s tím teda začnu. Takže první otázka je, jak jsem slavila Mikuláše jako malá a co jsem dostávala. Takže já jsem ho samozřejmě slavila tím klasickým způsobem, že večer jsem si prostě dala za okno punčochu a čekala jsem, co dostanu. Jinak co se týče toho, jestli ke mně chodily nebo nechodily jakoby ty skupinky, že jo, jako Mikuláš čertama, tak to já jsem rodičům zakázala, protože jsem byla vždycky strašný strašpitel. A tak rodiče by to radši nedělali, že by mi někoho jako takhle poslali domů. Takže já jsem byla spíš takový jako pozorovatel, který koukal teda z okna jako na ty čerty a který se snažil být jako už kolem té 6. hodiny jako doma, nebo ne, že bych jako malá chodila takhle dlouho ven, ale třeba s mamkou, jako když jsme šli na nákup, tak jsem se fakt snažila být, nebo snažila, tak jsme opravdu šli domů, abych se jako nepostrachy z čertů. Ne, že bych teda jako vyloženě byla nějaký malý hajzlík, jako kterýho by strašili teda, že ho odnese čert, ale přece jenom jako měla jsem chvilky, kdy jsem si třeba jako něco vynucovala, většinou to byly nějaký hračky, jako to, co jsem předváděla, to bylo šílený a třeba když jsme šli s mámou z obchodu, máma mi teda nekoupila žádnou hračku, tak jsem ji prostě zastavovala a prostě furt jsem chtěla tu hračku. Takže pak jsem se trošku bála, že mě ten čert odnese a tak jsem se prostě snažila být doma. No a potom večer teda, když jsem si tam dala tu punčochu, tak jsem teda jako s napětím očekávala, jako kdy už tam něco bude a pořád jsem se tam chodila kontrolovat, jestli už teda jako Mikuláš přišel a něco mi tam dal. A ještě si vzpomínám, že teda mi máma pro tu příležitost speciálně ušila punčochu, takovou strašně dlouhou. Ušila mi ji vlastně ze svých takových červených mančestráků se stříbrným lurexem. A takže to byla taková fakt dlouhatánská. Fakt se do ní toho vešlo hodně. Jsem jí teda asi tenkrát to byly sladkosti, jako ovoce moc ne, jako taky se tam nějaký objevilo, ale jako děcka ty jsou prostě jako na sladký, že jo, takže jako naši mě nějak netrápili, že by mi tam dávali něco, co bych vyloženě nechtěla. Uhlí teda vůbec a brambory jsem tam jako občas dostávala a vždycky teda si pamatuju, že tam byla aspoň nějaká taková malá plyšová hračka. Potom jsem časem dostala takovou jinou punčochu, takovou z pytloviny a ještě tam byl vyšitej, myslím, nějaký čert, Mikuláš a anděl a ta byla teda menší. A to nevím teda, jestli máma teda už nechtěla plnit tu dlouhatánskou punčochu a tak mi koupila tu menší, anebo jako to bylo čistě kvůli tomu, že byla prostě třeba hezčí, no, tak to nevím. Takže to byla první otázka, takže druhá je, jak dlouho jsem vlastně věřila na Mikuláše? No tak já musím říct, že jsem věřila asi docela dlouho, jako bylo to asi do takových jako 10-11 let a ono, jelikož jako naši to dobře docela dělali jak s Ježíškem, tak s Mikulášem, tak jsem na tyhle ty věci věřila fakt jako docela dlouho. A věřila jsem ráda, jako já jsem vždycky ráda věřila v nadpřirozenou, já jako na to možná udělám i nějaký jako samostatný videjko, já celkem i ráda věřím v nadpřirozený věci a vůbec jsem měla potom v určitém věku takový i svý, jak to říct, to by to nevyznělo úplně blbě, no prostě takový čarodějnický období, takže jako prostě jsem takový člověk, který je k tomu jako trošku náchylný věřit jako na tyhle jako různý bytostky a tak. Takže když se naši vlastně snažili, aby to všechno bylo jako tajný a když se máma vždycky snažila naplnit tu punčochu, abych o tom jako nevěděla a dařilo se jí to, tak jsem fakt jako věřila dlouho, no. Pak tady mám otázku, koho jsem vlastně z té ústřední trojice měla nejradši, jestli teda Mikuláše, čerta nebo anděla. Já jsem říkala, že z čertů jsem měla teda strach, ale musím říct, že jsem je měla jako nejradši. Protože se mi líbilo, jak jsou chlupatý, jak mají ten ocásek a vůbec, že jsou takový, mě přišli roztomilí s těma růžkama a tak. A tak když jsem teda byla ten šmírák za tím oknem, tak jsem prostě nejradši koukala na ty čerty.
A vzpomínám si, že jsem měla vždycky i v pohádkách strašně ráda čerty a i jsem dostala nějaký knížky, kde byly speciálně prostě jenom pohádky o čertech, takže jsem fakt měla nejradši čerty. Pak mám tady otázku, jestli byly teda tyhle bytůstky někdy u mě doma. No tak já jsem říkala, že jsem vlastně to rodičům zakazovala, že jsem jako nechtěla, aby u mě byly čerti a jako Mikuláš jsem fakt jako chtěla radši pozorovat jako venku. Ale potom přišel čas, kdy mi to bylo líto, že jsem to vlastně nikdy nezažila, ale to už bylo na tom jako pomezí toho 10. 11. roku, myslím tak nějak, kdy jsem teda jako ještě pořád jakoby věřila, ale už jsem byla taková jako načnutá asi od ostatních dětí, že to jako neexistuje, jo. Ale naši se rozhodli, že mi teda udělají radost a že jednou mi vlastně takhle tu skupinku k nám pozvou. Byl to docela provar teda, já vám řeknu hnedka proč. Totiž já jsem bydlela na sídlišti a chodila jsem na základku, kam teda chodila vlastně půlka toho sídliště, ne celý. A vlastně skoro jako se všema lidma, tak nějak se kterýma jsem se potkávala na tom sídlišti, i v té škole jsem se znala, minimálně od vidění. No a oni jaksi objednali lidi, který jsem taky znala od vidění. Takže to byl docela provar. Protože jsem se teda těšila jako na to, až teda jako přijdou. Byla jsem tak lehce nervózní, ale těšila jsem se teda jako, že to zažiju. Taková už napůl, jako, že jsem tomu nevěřila, ale pořád jako, že ještě trošku jo. No a když jsem viděla jako ve dveřích prostě, že čert jako je mi nějak povědomý a Mikuláš taky a anděl jako jak by smet. A dokonce ten anděl byla holčička, která vlastně byla ve stejném ročníku na základce jako já, akorát, že v jiný třídě a někdy jsem se s ní i bavila. Tak to byl i trošku trapás teda. A nebyly prostě dostatečně namaskovaný, tak abych je nepoznala. A ta holka, jako samozřejmě, když jsme se znali, jako tak prostě to bylo blbý, že jo, že jako ona mě jde strašit vlastně, nebo jak to říct, prostě mě jde navštívit jako týhletý mikulášský prostě skupince a jako my jsme vlastně ve stejném věku, no, takže to bylo už jako takový docela trapný. A pak ještě tam byl jeden takový trapný moment, když já jsem tam teda jako potupně odříkala tu básničku a odpívala nějakou písničku, tak jsem viděla mámu zezadu, jak jako podstrkává Mikulášovi jako bombonéru tofife, jo. Takže to bylo taky jako docela provar, protože samozřejmě jako oni si to nepřinesli sebou, že jo. Asi máma jim potom jako dala nějaký peníze i a holt asi měla za úkol nakoupit ty cukrovinky si sama. A jako nepředali si to zrovna elegantním způsobem, prostě si to předali, takže jsem to viděla. No takže to byl teda další trapas, no takže jsem si to teda vzala, poděkovala jsem a od té doby už jsem samozřejmě nevěřila. Pak tady mám ještě jednu otázku, ke který mám taky takovou historku a to je, jestli jsem někdy já sama jako se účastnila vlastně téhletý návštěvy nějakého děcka, jestli jsem se převlíkla za jednu z těch osob z té trojice. Jo, jednou jsem šla teda za čerta. Nešla jsem teda kvůli tomu, abych si vydělala, šla jsem kvůli tomu, že moje kamarádka měla mladšího sourozence, který byl nehorázný hajzl. Ano, říkám to takhle, klidně mě za to ukamenujte, ale když je dítě hajzl, tak mu prostě budu říkat, že to je hajzl. No a tak jsme se rozhodli, že ho prostě postrašíme, no, respektive já, nebo tak nějak všichni dohromady, takže kamarádka šla za Mikuláše, já jsem šla teda za čerta, pak jsme měli někoho ještě s sebou jako anděla, už nevím koho. No a já jsem samozřejmě jako se snažila, abych jako vypadala fakt jako hrůzostrašně, takže jsem měla takovou jako fakt hezkou masku jako čerta, pak jsem měla takovou vypůjčenou parku, takovou dlouhou, kudrnatou, prostě s takovýma černýma kučerama. Měla jsem na sobě takový kožíšek, vzala jsem si s sebou i nějaký takový snad jutovej pytel, jo, do kterého jsem si dala nějaký plišáky, polštář a všechno možně by to vypadalo jako, že to je plný, že už tam mám nacpaný nějaký ty děti. A teďka jsem si vzala řetěz a těšila jsem se, až toho malého spratka prostě konečně postraším. No a tak jsme tam teda k němu šli. Děcko teda jako bylo ze mě úplně hotový, začalo jako tam brečet, že jo, a
Já jsem mu říkala, jako, že jsem teda jako slyšela, jako, že hodně zlobí, že jako hodně zlobí sestřičku, že zlobí i rodiče, tak jako, že jako jestli to bude dělat dál nebo ne. No to mi tam nasliboval hory doly, jako že nebude. No takže prostě chlapeček nám nasliboval, že bude strašně hodnej a že už zlobit nebude. No a tak jsme teda jako spokojeni odešli, jsem si říkala, no tak jako snad to bude mít nějaký jako účel, snad teda ten zmetek jako už nebude tolik zlobit a že ho budeme hlídat, tak to bude únosný. Jenže druhý den jsme ho hlídali a on teda hrozně zlobil zase. A tak jsem mu říkala, protože jsem vlastně já byla za toho čerta, tak jsem říkala, hele, ale ty si prý jako čertovi sliboval, že budeš hodnej, jako vzpomínáš si na to. No a ten zmetek samozřejmě říkal, no to jsem jenom říkal, prostě aby odešel. Takže jako milej zmetek prostě zlobil dál a to byla vlastně jediná příležitost, kdy jsem teda šla takhle v té skupince za nějakou z těch postav. No a poslední otázka je, jak slaví Mikuláše teď a jestli mám ten svátek ráda. Takže teďka vlastně já už ho ani nějak extra moc neslavím. Asi před 2 lety jsem se teda byla podívat s přítelem na Václavák. Jako malá jsem tam nechtěla, protože jsem se teda bála a taky dřív to bylo podle mě takový dost divoký, že některý dobráci vlastně házeli čertům pod nohy petardy a tak. Takže rodiče ani mě tam nechtěli brát. No a když jsem tam teda byla, tak mi to nějak extra nenadchlo. Takže teďka už to slavím vlastně tak, že akorát čujem z toho okna, koukám jako, jestli někde nezahlídnu nějakou skupinku a koukám potom, jak jsou jakoby namaskovaný a tak, ale poslední dobou už to tak nějak jako upadá, mi přijde, že už jako moc nechodí, no. Možná bydlím na blbém místě, nevím. No a jinak, co se týče nějakého obdarovávání, tak s přítelem většinou si dáme buď něco s nějakou jako tou mikulášskou tématikou, a nebo mi on koupí třeba nějaký hadřík nebo něco a já mu nějaký ponožky a s rodičema to si většinou akorát vyměníme balíček, že oni nám dají nějaký balíček s čokoládama, my jim dáme nějaký balíček s čokoládama a tím je to tak nějak vyřešený. Ale ten svátek mám moc ráda. Mám ho ráda kvůli tomu, nebo hlavně mývala jsem ho ráda kvůli tomu jako malá, že to byla taková jakoby předzvěst Vánoc. Přece jenom jako člověk, nebo hlavně děcko se těší, že já jsem se vždycky těšila, až budu moct aspoň ozdobit vánoční stromeček, až bude aspoň výzdoba, aby to u nás bylo vánoční a těšila jsem se vůbec jako na ten adventní kalendář s těma čokoládičkama a otvírala jsem ty okýnka. A byla jsem ráda, že vlastně ještě před těma Vánocema je jeden takhle svátek, který mě trošku jakoby uspokojí, když to tak řeknu blbě. Prostě se mi hrozně líbil, no. Že jednak jakoby se děje ještě něco, kromě těch Vánoc a jednak jako, když jsem fakt jako na ty příšerky věřila, tak mi to přišlo prostě hrozně hezký. No, takže to je z mikulášského tagu teda úplně všechno. Já doufám, že si Mikuláše užijete, že vás teda neodnese čert, doufám, že neodnese ani mě, abych mohla vám natáčet další videa. No, vy se mějte moc pěkně a někdy zase naslyšenou. Ahoj!